A nyní jsme na startu 4 párových juniorek žen. Máme tam posádky Ruska, Švýcarska, Rumunska, Francie, České republiky a Polska. A naše děvčata jedou ve složení valsová Zuzana, flamenková Pavlína, juzíková Magdalena a úlová Veronika. Teď právě ten závod byl odstartován. Na starosti má trenér Kletečka Tomáš. Vidíme, jak se holkám bude dařit. Důležité je nenechat si v této disciplíně nikoho moc odjet, protože je to velmi rychlá disciplína, vlastně po 8 veslici druhá nejrychlejší, to znamená, když už nám tady někdo odjede o nějaké 3-4 vteřinky, tak se to horko těžko dojíždí, to je stará známá věc. Vidíme, že po startu je to masakr, pole je vyrovnané, není zatím známo favorita. Uvidíme, jak to celé dopadne. Naše holky teď zhruba na nějaké 5., 4., 5. pozici, ale je to opravdu špička na špičku. Nejkompaktněji a nejšvihověji tady vypadá posádka Švýcarek. Ty jedou opravdu šlág za šlágem, je to pěkné tempo. Rusky takové trošičku silovější pojetí tempa. Tam na druhé straně to je posádka Francie, ta je v dráze číslo 4. U nich je to takové hutné, dodělané do konce, zejména u pozici číslo 3, tam je opravdu velká závodnice. Tady tento záběr nám toho moc neukáže. Podle mého hlediska Francie, Rumunsko, Švýcarsko, Rusko, to jsou kandidáti na medaile v tuto chvíli. Naše děvčata na 500 budou zřejmě těsně 5. Oni jsou vpíchlé do těch Švýcarek, které mi teď připadá, že jim to tempo trošičku uvadlo, maličko se propadají, tam výborně pracují Rumunky a výborně pracují i francouzsky společně s Ruskami. Rumunky mají náskok v tento okamžik asi 3/4 lodě, francouzsky jsou za nima, nicméně v těsném kontaktu je tam posádka Rusek. Uvidíme, až nám ukáže kamera záběr na celé pole. Teď vidíme práci Rumunek, ta je velmi synchronní, mají to tempo hutné, dodělané do konce, lodička jim pěkně podjíždí pod zadky, mají náskok už skoro loďku, francouzsky 2. místo, Švýcarky 3., 4. pozice Rusek, 5. naše děvčata, těsně za nimi na 6. místě bojují Polky, teď je vidíme v detailním záběru, tam taky práce vesel a práce těl relativně v pořádku. Rumunky to tempo mají ale poctivě silnější, tam je to markantní, oni každým tempem teď poodjíždějí celému tomu poli. Švýcarky to tam pořád sází frekvencí, francouzsky také nejsou nic dlužný, také jedou vysoko, ale nejvíc, jak se říká, v poměru, to znamená nejrychlejší pod vodou a nejvíc nad vodou si odpočine párová 4 Rumunek. Tam to tempo je opravdu zmáknuté, to je až skoro dospělé veslování, nestydím se to říct. Ten projev je opravdu velmi slušný. 2. místo aktuálně stále pořád Francie, 3. místo Švýcarsko.
Škoda, že teď nevidíme, jak jsou na tom naše děvčata. Já to odhaduji stále na tu 5. pozici. Tam se trošičku propadá posádka Ruska. Uvidíme, jak tomu ve skutečnosti je. Tady detailní záběr na Rumunky, práce vesel, práce těl. Relativně velmi slušné tempo i motor lodi, co sedí na trojce, to znamená ta druhá zprava nebo třetí zleva pro vás. Tam to tempo dělá, je to vidět, je to nejsilnější člen té posádky. Na druhém místě tady máme záběr na francouzskou 4. Maličko jsem byl zmatený, protože jsem měl pocit, že se mi tam na displeji ukázala posádka Itálie. Ta tady vůbec nestartuje v tomto finále. Není tomu tak, je to posádka Francie, jak to říkám od začátku. První místo ale Rumunsko, Francie stále druhá. Teď v nich aktuálně v půl loďky jsou píchlí Švýcarky. Víceméně dojíždíme na posledních 250 metrů. Tady už se asi nic velkého nezmění. Tam nám finišuje posádka Ruska, která je zhruba na úrovni nějaké 4., 5. pozice. Dokonce bych si troufl říct, že teď jsou momentálně 5., 6. a že naše děvčata jedou na 4. pozici. To by pro ně bylo velmi slušné umístění. Tento pohled ode mě trošičku klame. První místo Rumunky, druhé místo zatím francouzsky, těsně za nimi Švýcarky. Tam je to velký souboj, naše děvčata drží 4. pozici podle tohoto pohledu, který se nám tu vyskytuje. První místo je jasně Rumunsko. Tady je drama o 2. místo. To bude posádka Švýcarska teď, Francie 3. a naše děvčata super umístění na 4. místě, Rusky 5. a na 6. místě 4. párová Polska. Takže to bylo finále A4 párových juniorek a za malou chvíli slavnostní vyhlášení 4 bezkormidlníka juniorů. Dámy a pánové, vyhlášení medailistů mistrovství své veslování v disciplíně 4 bezkormidelníka juniorů. Ladies and gentlemen, the victory ceremony for the 2015 European Rowing Junior Championship, category Junior Men's Coxswain Sport.